Vítejte u podcastu Blind Talk s Martinou a Lindou. Dobrý den, vítáme vás u dalšího dílu podcastu Blind Talk s Martinou a Lindou. Ahoj Lindi, vítám tě tady dneska. Ahoj Marťo, ahoj posluchači. Všechny zdravíme a dneska si budeme povídat na téma, nazvali jsme to s Lindou dneska frustrace se zrakovým postižením. Budeme se bavit o věcech, které nás tak trochu někdy jako štvou nebo mrzí, nebo prostě jsme z nich jako frustrovaný. Nejsou to úplně jakoby zásadní věci nebo situace, ale spíš takový třeba někdy jako maličkosti nebo věci, které nám vlastně trochu stěžují ten život bez toho zraku, a kdyby vlastně to fungovalo tak, jak má, tak by nám to vlastně některé ty situace dost jako ulehčovaly, nebo prostě bychom s tím třeba nestráceli tolik času, anebo by nám to i víceméně jako pomáhalo tím, že bychom byli víc nezávislejší. Tak Lindi, jestli chceš začít, nebo jestli mám nahodit tady nějakou, co mě napadne? Tak já ještě k tomu řeknu, taky takhle na úvod něco. Není to, jak říkala Marta, že by to byly nějaký prostě zásadní, jako opravdu jako psychologický dopady, co by mělo, ale jsou to věci, které vlastně jsou ovlivnitelné, řekněme z velké části tou většinovou zdravou společností, což by mohla pro nás jako klidně jako udělat. A nestálo by to velkou námahu a nám by to ale hodně moc pomohlo. A nemuseli bychom ztrácet jako čas, který i tak ty věci, co děláme, a jako převážnou část těch věcí samozřejmě nám trvá díl. Jo? To nebudeme říkat, že jsme rychlí jako blázen ve všem, že se to vyrovná prostě zdravému člověku, tak jako tak nám prostě chybí základní smysl, a ty věci, co děláme, ať hmatem, sluchem, tak to prostě trvá díl. A některý teda musíme provádět o to díl, protože nejsou přizpůsobený tak, jak by možná přizpůsobený být mohli a měli. Což jako i teďka od července vlastně by na to se měl klást větší důraz, na tu přístupnost digitální na webech a ve všech těch v tom online světě, tak uvidíme, jestli pocítíme nějakou citelnou změnu. A ty, Marťo, nadhoď teda, co tebe rozčiluje, nebo co tě v poslední době tak jako frustroval, si řekla do prčic, kdyby to fungovalo, tak by se mi žilo líp. Setkávám se s tím docela často a vždycky to tak potom jako přejdu, ale právě v poslední době já ráda sleduju různě jakoby blogy nebo různě se nechávám inspirovat. No a samozřejmě koukám třeba, co doporučujou holky, třeba produkty na líčení nebo péče o pleť. No a teď ona tam povídá: já bych vám tady ráda doporučila tady tu značku, no tady se na to podívejte, je to takovýhle krém, výborně se to používá, a já pořád čekám a ona vlastně vůbec nezmíní, co to je za tu značku, jak se to jmenuje, jaký je třeba odstín, nebo co to přesně je, což by mi jako hodně pomohlo, že? A já prostě, když na to nevidím, tak to z toho žádným jiným způsobem nevykoukám. A to vždycky jsem jako hodně zklamaná, nebo prostě opravdu jako frustrovaná, protože se těším, že se dozvím něco nového. Říkám si, ale tak to by se mi úplně hodilo, třeba řekne, že to je přesně jakoby na ten typ pleti, nebo třeba na typ člověka, postavy, to, co mám jako já. No a teď ona tam vůbec prostě nezmíní ten konkrétní typ nebo tu značku, prostě to nepojmenuje a vlastně jenom to ukazuje na tom videu a tím mě vlastně ochudí o tu informaci a já pak nemám jakoby jiným způsobem, jak se k tomu dostat. Jo, nebo úplně stejný princip poslouchám, že se někomu líbí nějaká knížka, tak to tam, teď jsem četla tady tu výbornou knížku, to bych vám mohla doporučit, i tam třeba lehce nastíní ten obsah té knížky, no a já pořád čekám, že řekne ten název toho autora, tak občas se stane, že třeba tam zmíní aspoň jakoby jedno z toho, že potom už se to dá dohledat, ale jako opravdu taková ta frustrace, že na něco úplně čekáte a teď si říkáte jako, jo, tak už to řekni a ona tam, nebo ten dotyčný tam opravdu třeba prostě 3, 4, 5 minut popisuje ten produkt nebo tu knížku. No a vlastně vůbec se nedozvím, co to je. A přitom by vlastně stačilo tak málo říct prostě, já nevím, je to tady Rowlingová Harry Potter a tadyhle ten díl, nebo já nevím, je to krém od značky Bioderma, je to tadyhle ta řada, já teď si nevybavím ten název, a jenom to takhle jako popsat slovně, nikoli čekat, že to tam člověk uvidí vlastně na tom videu nebo
nebo na nějakých obrázcích. Tak to je za mě taková věc, která se mi vlastně teďka, nebo občas se mi to děje a vždycky si říkám, tak mě to jako mrzí, ale zase to pro mě třeba není až tak jakoby důležitý, že bych tady potom chodila za manželem nebo za někým, aby mi to teda jako popisoval, protože už zase tím nechci ztrácet ten čas, ale vždycky mě to jako zamrzí tady ta situace. Jo, to je přesně ono. Já jsem na to právě narazila taky včera. Já zase furt lovím ty knížky na tom internetu, že jo, a sleduju hodně jako těch, teďka se s tím dostanu jako pytel, těch recenzentů, ne těch knížek, jo. A teď jsem to jako, že se živíte recenzema těch knížek, jo. A dneska si uděláme recenzi tady na tu knížku, jo. Teď to tam, že jo, frkne před tu obrazovku, povídá o tom. Nejhorší na tom ale je, že ono to není ani v tom popisu toho videa, jo. Kdyby aspoň teda se člověk jako to dočet v nějakým tom popisu, tak OK, jo, nebo tuhle přesně, jak říkala Marta, jsem hledala, protože, že jo, jako nemládnem, tak člověk různě si dá na ten obličej, že jo, různý ty séra a oni se nesmí jako kombinovat, nebo respektive je nějaký doporučený postup, že když máte vitamin C, tak ho nesmíte kombinovat s jinýma aktivníma látkama, tak jsem si to jako vyhledala, že jo. Teď ono už jako ten samotný proces toho vyhledávání, když ty aplikace nejsou úplně dotažený a jakože nejsou, jo, tak ta přístupnost takzvaná tam už není, už jenom v tom procesu toho vyhledávání, takže i ten proces nám zabere. Teď já si tam napíšu, že jo, jak kombinovat séra, teď tam vyjedou ty videa, že jo, mluvím teďka o TikToku, tak si říkám, jo, dobrý, hele, Češka, tak bude to česky, tak to dám, ona tam má v tom videu ty séra a říká, nesmíte kombinovat tohle s tutím a tohle s tutím, vrstvěte tohle, tohle a tohle. Říkám, děkuji pěkně, nashledanou. Jo, takže takhle, prostě já nevím, co je jako za problém říct. Vemte, můžete kombinovat hyaluronovou kyselinu, niacinamid, nemůžete na to dávat vitamin C. Řeknu, OK, dobrý. Jako proč místo tohle, nemůžu říct ten název. A je to jedno, jestli je to produkt, knížka. Jo, miluju videa od Luxoru. Jo, prostě knihkupectví jako blázen. Já jako ten člověk, co čte, ano, recenze skvělý. Můžu vám doporučit tady tu spicy knížku, když prostě milujete ty vášnivý scény. Říkám, jo, to si přečtu. No nepřečtu, on to tam ukáže. Neřekne ani A, ani B a jde na další knížku. No opravdu jako samozřejmě člověk, co to aspoň třeba trošku vidí, tak ví, kdy tam ukazuje tu knížku, může udělat s ním jako obrazovky, nicméně tuhle jsem říkala manželovi, že mě to fakt jako zaujalo. Říkám, chci tuhle knížku číst. On říká, no já když to stopnu, já se taky nepřečtu, to je tak rozmazaný. Jo, že vlastně k čemu jako je ta energie vlastně v těch zúčastněných, ty co to natáčí, ta reklama, že jo, pro ně, když i ty vidící tam musí to nějakým způsobem lovit. A zase, jak říkala Marta, abych chodila za někým, kdo vidí, řekla mu, hele, tady mi to stopni, já si udělám snímek obrazovky. A pak ten snímek obrazovky protahla dalšíma jako aplikacema, ať Google Lensem nebo já nevím čím, aby mi to vyhledal. No tak to se na to asi jako vyprdnu, protože to je strašně energie vynaložený jako jo, ten proces, že musím počkat, až přijde domů, najít zpátky to video, nebo si ho uložit, ukázat mu to, stopnout si to, udělat s ním jako obrazovky, prohnat ho tím, pak to lupnout na ten Google a tam to najít. No tak já nevím, no, co si jako, Martě, o tom myslíš, jako, že asi snad... Ne, velmi často se na to prostě vyprdnu, jo, a tu informaci jsem ale mohla mít, kdyby ten člověk řekl, je to XY a napsal XY knížku. Ne, prostě. No přesně a přitom to je jako 2 slova a stejně když tam popisuje, je to tahle a tahle knížka nebo tenhle produkt, no. Je to tam vlastně jako řekne, takže by stačilo jenom říct, je to sérum prostě La Roche-Posay a používá se to tak a tak, že jo. Takže by jenom vlastně stačilo říct prostě o ty 3 slova, jenom je vyměnit za tohle a takhle a úplně by to stačilo. Takže já úplně tebou souhlasím a taky prostě nevěnuju potom tomuto energii. To už to jako jo, musí opravdu být něco, co mě jako zaujme, co si říkám, tak bez toho se neobejdu, tak potom jdu teda přesně to takhle lustrovat jako screen obrazovky, pak to projet těma aplikacema, nebo když je tady manžel, tak prostě jdu za ním, nebo si teda počkám, nebo mu to zkusím poslat, ale většinou potom na to jako zapomenu a vlastně to teda není až tak jako asi bez toho, že bych se bez toho obešla,
Ale jako mrzí mě to, no. A stejně vlastně takováhle podobná situace se mi děje třeba na sociálních sítích, tak já tam sleduju třeba různé diskuze, co se týče třeba příklad nějaké jako doplňky stravy nebo třeba nějaký typ na dárky pro prcky, jo, a teďka tam ty maminy jakoby píšou, no a nejlíp je, když tam prostě dávají ty screeny té obrazovky nebo prostě ten obrázek, no a mě to ten telefon prostě řekne fotka, ale řekne to nebo obrázek a už to prostě nepřečte žádnou jinou informaci a vlastně já už si s tím obrázkem jako ani mi to vlastně nejde ničem jako projet, protože to je prostě třeba v nějaké skupině, takže s tou fotkou nic jako neuděláte, no a je to taky taková bezradnost, že to je vždycky jako něco, co by mě vlastně zajímalo a nemám jak se k tomu dostat, protože prostě je to obrázek bez nějakého jako popisku. Ještě možná, když je to třeba ten print screen té obrazovky, že tam z toho občas něco vyčtu, jako co to je za produkt, nebo třeba nějaký vitamin, nebo něco podobného. Ale čistě z toho obrázku se potom jako nedozvím nic, no. Je to tak, no. A já jsem zrovna nedávno Martině říkala, protože jsem objednávala manželovi dárek k svátku, že jo. A dělala jsem to docela dlouho, a ne protože bych takhle dlouho vybírala, ale protože zpravidla ty e-shopy, a jak si můžete všímat, pohybujeme se stále prostě v online světě, jo. A ty e-shopy prostě nemají dobrý ty stránky, nemají to přístupný. A já jsem teda se to tady jela dělat, že jo, sama, protože to byl dárek, jo. Takže jsem vybrala, že jo, to ještě jako jakž takž se daří občas, ale občas taky ne. Martě nám potom může říct svoji zkušenost s objednáváním kávy. Marťo, víš, co myslím? Když tak ti to potom připomenu, já teďka povím ten dárek. Ano. Jo, takže jsem to objednala, no a začal už ten jako klasický problém vyplnit, já jsem nebyla registrovaná v tom e-shopu, takže ještě se mi podařilo, teda našeptávač mi povídal jméno, příjmení, že bydliště, telefonní číslo, OK. Nejvíc, nebo problémy začínají při výběru té dopravy, jo, já jsem zvolila tu zásilkovnu, to ještě docela šlo, ale pak při výběru té pobočky vlastně ten vidící to nevidí, že jo, to máme my s tím hlasovým výstupem, my vlastně, zase by nám to teďka řekli ajťáci, jak se to jmenuje, já to popíšu prostě laicky, jak nám to tam dělá, je, že ten voice over, ten odečítač, chat, to, co bylo pod tím, takže furt zvolte PPL, zvolte zásilkovnu, ale mezi tím mě už se tam otevřelo na ten výběr těch poboček té zásilkovny a ten voice over furt ty informace, co byly jakoby pod tím. Jo, takže já prostě jsem nedělala jsem to gesto tím šviháním, ale fakt jsem jela tím prstem po té obrazovce, kde se ten voiceover chytne, už na ty informace z té zásilkovny. On se chytnul, on mi tady nabízel potom někde, já nevím kde, jsem nevěděla tu pobočku, ale já jsem nechtěla prostě. Takže jako dojít nějakým způsobem, nevím jak, se mi podařilo potom najít pole na vyhledávání, kam jsem teda napsala tady tu naší zásilkovnu, kterou jsem chtěla, jenomže najděte potvrzovací tlačítko, když to zase četlo, vyberte způsob PPL, DH, DPD, zásilkovna, říkám, no ale já nechci, já potřebuju dopotvrdit ten výběr té konkrétní zásilkovny. Nevím, jakým způsobem se mi to jako podařilo, nicméně to trvalo fakt jako půl hodiny, celý ten proces, jo, přitom ten výběr už jsem věděla, co chci, ale než jsem se dostala k tomu, a to jsem měla vybranou zásilkovnu a musela jsem ještě se došourat k tomu, abych zvolila teda ten způsob té platby a nějakým způsobem zaškrtla obchodní podmínky, které ne vždycky jdou zaškrtnout, protože tam prostě není otagovaný ten čtvereček nebo co zaškrtávací bolíčko na to, aby se to potvrdili. A to, když nepotvrdíte, no tak celá půlhodinová práce jako vníveč, jo, ale mně se to teda zadařilo po jako strašným tady úsilí, protože se na to musíte fakt jako pekelně soustředit, když se vám tam ty vrstvy těch informací překrývají a nejde to vybrat. A kdyby se mi to nepodařilo, tak bych musela zase poprosit někoho vidícího, nejspíš teda moji mámu, a říct si, prosím tě, potřebuju tuto a tuto objednat. Ne na tebe, ale na mě. A zase jí poskytnout, obsat všechny ty informace, jo, dát jí mé telefonní číslo, tak nechci po ní, aby si to hledala. A zase by mi to dalo třeba dalších půl hodiny práce. Přitom pro vidícího člověka je to práce co? Na 5 minut třeba? A ještě bych do toho musela jako zapojit
další jinou osobu. Tentokrát se mi to teda podařilo, ale to je jako velmi výjimečně tady v tom online světě při tom objednávání. A Martě, já jsem měla na mysli, co ti stalo, myslím, před pár lety už jako, že si chtěla nějaký to kafe a psala jsi tam těm lidem, aby jestli by šlo a řekni nám, jestli si teda vzpomněla, co myslím, tak jestli nám povíš, co to bylo za příběh. Teď jsi mi to trošku připomněla a já mám pocit, že to vůbec neměly přístupný ty stránky. Já si nebo myslím taky, nevím, že vůbec, že jsi to vůbec nedala nijak, no. Jo, a právě, že jsem si to vytipovala, protože my jsme takový tady jako docela milovníci té kávy a líbilo se mi, že to je jakoby česká pražírna a vůbec jakoby to jejich nastavení bylo fajn. No a já jsem jim psala e-mail, že jako nevidím a že ty stránky nemají jako vůbec přístupný. Jestli, už vím, jestli, a byl takový paradox, jo, jestli, prostě jsem viděla, že s tím webem si neporadím, což jako, jak popisuješ, není vůbec jako snadný a dost často se to děje. No a já jsem jim napsala, jestli by mi mohli jako pomoct. Napsala jsem jim do toho mailu, co bych jako chtěla objednat, napsala jsem jim tam adresu, telefon, vlastně úplně jako všechno. A napsala jsem jim, jestli by to šlo jako objednat takhle, prostě přes ten e-mail, nebo že jim můžu zavolat a oni mi napsali, že se omlouvají, ale že takhle to prostě nejde. A nashledanou. Tohle prostě, to mi přijde úplně prostě jako fakt, jako úplně, já nevím, jako, já proto nemám jako slova, jo, že vůbec, jako ty ještě teda si udělala to, že tam jako to chtěla to zboží, tak si já to... jsem jim tam utratit ty peníze, ano, že jo, hlavně. Ano, a oni jako, vlastně nechtěli, jako, jo. Takže... A já jsem si říkala, kdyby přece stačilo, kdyby teda napsali, tak nám zavolejte, nebo my vám zavoláme a vyplníme společně tu objednávku. No, my to za vás naklikáme, odešleme. No tak a přitom tam, jako teď nevím, jestli tam je jako na dobírku, nebo prostě i to si myslím, že bychom nějak jakoby vymysleli, nebo věřím, že by to šlo jako udělat. No ale jako vlastně mě zarazil ten jejich úplně jakoby přístup tak jakoby naprosto, jak to říct, jako nezájem, úplně nezájem prostě o zákazníka, tak holt jsem ty peníze utratila někde jinde, no, tam, kde to měli nějak jakoby víc friendly, ale to bylo pro mě jako velký zklamání, velký až jako možná překvapení teda tady jako v tom světě. Jo, jako... to, jak popisuješ ty, že tady pereš jako s výběrem, mně se třeba stalo taky, to jsem už byla jako vzteklá skoro, protože jsem někde v lékárně, tak jsem měla celou objednávku jakoby udělanou, vybraný přesně jakoby platbu, vybranou dopravu, no a potom poslední tlačítko odeslat, tak prostě nefungovalo. A já jsem tohle přesně jak říkáš, vidící člověk to udělá fakt jako za 10 minut. Já než tam prostě vyberu ty položky, než to tam naklikám, tenhle proces fakt třeba prostě půl hodina, 3/4, no a pak se s tím takhle jako crcáte, no a vlastně poslední tlačítko, jenom odeslat objednávku, tak nebylo otagovaný a vlastně to vůbec jako nešlo ničím. Takže já ani nevím, jestli jsem teda čekala, až jako mi s tím někdo pomůže, nebo jestli jsem to vůbec zrušila, ale to je prostě opravdu, jak jsme říkali, to je opravdu frustrace, až jako je to zmár, jako, jo. Jo, a to si vlastně vemte, že my s Martinou v celku jsme, jako bych řekla, jako takhle výpočetně zdatný, jo. A pak jsou prostě furt lidi, kteří jsou jako začátečníci, nebo úplně jako neholdujou tadyhle těm jako technologiím obecně a měli by něco takového dělat, tak ty si neudělají jako bez té asistence, jako vůbec nic, jo. A tím vlastně se přesouvám k tomu, což je další jako frustrace. Dneska teda vyšel, já se přiznám, jsem ještě úplně nečetla, co ta poslanecká sněmovna nebo senát, nebo kdo to schvaloval, teď se omlouvám, že jestli poslanecká sněmovna, stále se řeší, že jo, ten příspěvek na tu péči v tom 1. a 2. stupni, jo. A když teda vezmeme tadyhle ty nepřístupné jako věci online, kdy teda dneska se dělá všechno online, ať je to od schůzky na úřadě, od nějaký jako bankovní identity, kdybyste mohli vlastně všechno dělat online, že jo, prostě jako de facto všechno, kdyby to bylo přístupný. Jo? A pokud to nefunguje, tak je teda třeba, že je-li člověk sám, nebo že je-li teda s dalším handicapovaným a nemůžou to udělat sami a nemají v rodinu a mají k dispozici pouze ty sociální služby, tak by to mělo být tak, aby z toho příspěvku na tu péči si je člověk mohl v rozsahu, v kterém potřebuje, protože mu
ty ostatní to neumožní, byť tohle. Jo, to je jeden objednání jednoho nákupu, zabere člověku třeba hodinu, to je, ale si myslím, že není úplně žádný čas, jo, klidně i víc. Ano. Jo, pokud se zadaří. Když se zadaří, OK. Když se nezadaří, ztratili jste hodinu, nemáte nákup, nejíte, jo. A tak si zaplatíte, dejme tomu nějakou tu asistenci, nebo když potřebujete někam doprovodit, průvodcovskou službu, sociálního pracovníka, charitního pracovníka, ale furt se pohybujeme kolem 150 korun na hodinu. A když ten člověk potřebuje několikrát, nemluvím za den, mluvím o průměrným, tudíž několikrát za týden, třeba 3krát do týdne, na plus minus 2 hodiny, což není, jako za 2 hodiny, tak akorát vás ten člověk vyzvedne, dojdete do Alberta, nakoupíte, nějakým způsobem musíte si zorganizovat ty produkty. Někdo vám na to musí kouknout, protože to je další věc, že jo, nepřístupnost datumu spotřeby. Slepý člověk se nedozví, kdy mu to prochází. A 2 hodiny jsou pryč a vy jste nakoupili a možná ten nákup za pomocí toho asistenta vyložili. Jo, a jsme v tom za 300 korun. Když člověk bere v prvním stupni 880 korun, tak si vypočtěte, jak často si může dovolit základní, ale to nemluvím o nějakých jako nadstandardních, jo, že by potřeboval, když má rodí, každý den někam doprovodit zpátky, pomoc s nějakým tadyhle jako úklidem, nebo když je to nějaká pečovatelka, že jo, jako ten člověk, když nevidí, uklidí si, ale stejně moje máma, tu máš flek, tamhle máš flek. Nemůžeme to nikdy pojmout tak, jak bychom si přáli, že jo. Snažíme se, ale vždycky něco prostě nevidíš, uteče ti to. Jo, na tom není nic špatného, je to tak. Pokud to chce mít člověk fakt jako aspoň jednou za čas nějaký pěkný, musí si na to pozvat někoho vidícího. Nemá-li možnost kamarádů, příbuzných, zaplatí si službu. Kde na ní má brát? Pak, když se týká teda nějakého asistování tadyhle při návštěvě úřadů, při těch, jako řekněme, digitálních online jako aktivit, no tak ten člověk si to nemůže v žádném případě dovolit a když by to chtěl udělat sám, tak mu to zase není dovoleno, protože to nikdo nespřístupnil. Tak kde, co s tím teda máme dělat? Jo, pak to je zase další ta frustrace, jo, ale to je přesně, tak by mohl někdo nabídnout, no tak si to prostě objednávejte online na těch přístupných jako krámech, ale jako dobře, tak třeba můžeme říct, že ten rohlík, ten je prostě super přístupný, i tam mají možnost, že tam zavoláte, oni vám udělají tu objednávku, ale zase taky jako opravdu taky se vám nebude chtít pořád tam jako volat a vlastně jako ne, že je s tím obtěžovat, ale jo, taky už musíte mít nějakou představu, co tam chcete kupovat a přesně jako nedozvíte se ty datumy té spotřeby a takové podobné další věci. A ne vždycky je tam úplně detailní popis těch produktů, jo, já třeba taky narážím na to, vy třeba oblečení, jo, prostě nevidím na to vůbec a teďka potřebuju koupit nějaký oblečení třeba pro sebe nebo pro dítě, no a jak já se tam dozvím, prostě když je tam napsaný dětský tepláčky, ale už se nedozvím prostě, jestli jsou, já nevím, s gumou nebo se šňůrkou, nebo jestli jsou prostě i ty barvy tam kolikrát nejsou pořádně popsaný. Jo, že oni tam dají nějaký základní popis, ale ten popis kolikrát prostě třeba není úplně ani věrohodný, anebo je tak stručný, že já se z toho vlastně nedozvím pořádně to, co bych potřebovala. A zase by k tomu bylo třeba mít někoho, kdo na to třeba jenom aspoň jedním okem koukne a řekne, jo, tohle je v pohodě, nebo ne, tohle jako nekupuj. Ano, pak dopadne to jako já, že jo, můj příběh se šátkama už znají všichni a ty, co ho neznají, že objedná jsem si šátky, že jo, říkám, mám, mě koukej ty pěkný šátky. A říká, ten s těma tučňákama, a říkám, jaký tučňáci? Jsi si neobjednávala přece šátek s tučňákama? No tak jako co, modrý šátek se vzorem, že jo? No ale to tam nikdo nenapsal, že modrý šátek se vzorem jsou tučňáci, že jo? No tak co myslíte, no tak jsem ho vrátila, že jo? Jo, tak prostě jsou věci, že asi podle mě to pramení hodně z těch předsudků a z té představy, že přece nevědomý člověk jednak nebude pracovat u počítače, jednak přece nebude si nic objednávat, protože se o něj všichni starají a všichni mu všechno zařídí a on si nebude jako dělat nic sám, ale my si samozřejmě chceme dělat sami, netvrdíme, že jsme zcela nezávislí, zcela soběstační, zcela samostatní. Jsme do nějaký míry, jak je nám to umožněno, jak jsme se to naučili, ale mohla by ta soběstačnost a samostatnost být ve větším rozsahu, kdyby ti, co to můžou ovlivnit, to udělali a dělali to tak, jak by se to dělat mělo a nehledali zkratky, no, což bohužel zatím ještě nefunguje.
Ale zase, jak říkáš, ten děje to ale takový paradox, jako vlastně nepočítá se s tím, že člověk, když nevidí, takže bude schopen ovládat ty technologie, no ale pokud to nejsme schopni a potřebujeme k tomu dopomoc, tak kde zase máme vzít ty peníze na to, abychom si tu pomoc mohli platit, že? No, přesně tak, to jsme jako u toho, no. Jo. Jo? Jo, nebo já jsem teď řešila tady zase něco s úřadem a mělo by to být prostě přístupný online, ale paní mi ve finále řekne, že stejně je potřeba to k ním prostě jako, že to jako nemůžu poslat online, protože prostě tam musí být můj podpis, takže to musím poslat poštou. No a nebo tam můžu k ním zajít a podepsat to u nich, že jo. Já jsem říkala, jako tak pořád lepší pro mě to poslat teda tou poštou, a než tam zase k ním jako chodit a čekat tam nějaký fronty, protože nepůjdu tam sama, protože prostě tam nechodím denně, tak to nemám naučený. Jo, a zase je to jako věc, se kterou potřebuju zase další pomoc a jako dneska by to mělo být digitálně, nebo nechápu, že jsou jakoby jiný druhý úřadů, který jsou schopní si tu informaci vytáhnout z nějakého registru a pak tady zase jako úřad práce, který prostě takhle jako nefunguje a tím, jak to prostě není digitalizovaný, tak nám to zase hází prostě klacky pod nohy. A zase bych potřebovala mít někoho, zaplatit si tady doprovod, kdo tam se mnou půjde, kdo tady se mnou absolvuje celý to martyrium, který prostě by vlastně nemusel vůbec nastat. Přesně tak, jo. Takže to jsou takové věci, ano, které teda nějakým způsobem jako nám fungují, nebo nějak si vždycky tu cestu najdem, jo. Akorát, že na to, aby si člověk tu cestu našel, musí vynaložit strašně velký úsilí, jo. A který kolikrát úplně jako chápu a rozumím vlastně těm lidem nebo našincům, jo, těm, co mají zrakový postižení, mají ho třeba nově, nejsou jako zvyklí tadyhle překonávat ty překážky, že vlastně je to úplně demotivuje k tomu, aby trochu jako zabrali nebo měli větší tah na branku, protože když se během jednoho dne nebo během jako chvíle setkají tadyhle jako s neúspěchem stran nějaký přístupnosti, stran dostupnosti a ještě jako bojujou s tím, že ty ho slepnou nebo ztrácí ten zrak, no tak to potom jako fakt je jako už jako na to, aby ten člověk trošku nad sebou zlomil hůl, nebo jak to říct, a řekl prostě já na to kašlu, já budu sedět doma a koukat do zdi, protože ten svět je jako na mě zlej. Ve finále vlastně jako jo, když to tak vezmeme, jo, protože nechci to asi brát tak, jako, že nic tady nefunguje a jako nemáme žádnou podporu. Ta podpora tu je, ty služby tu jsou, samozřejmě jsou tu i pomůcky, no jo, ale když ty pomůcky chceme použít na to, aby jsme si jako trošku kompenzovali tu ztrátu toho zraku, tak zase narážíme tadyhle na ty bariéry v tom veřejném prostoru. A na tu byrokracii. Jo, a to ještě, jak ty říkáš, tak třeba my dvě máme i podle mě velký štěstí jako v tom, že máme fungující rodiny, že jo, velice jakoby nápomocný prostě partnery, který nám rádi jako z let s čím pomůžou, ale pak jsou lidi, kteří jsou fakt jako sami, že jo, nemají prostě nikoho, musí tady to všechno řešit nějakou tou asistencí nebo sociálníma službama a to potom je jako o to daleko těžší, že jo, když prostě se musíte spoléhat opravdu jenom čistě sami na sebe a nikdo vám s ničím neporadí, tak to věřím, že potom tady ty pro nás jako kdyby maličkosti, potom ale můžou opravdu člověka dostat až do nějakých stavů jako depresí nebo přesně jako nějakého taky úplně zmaru, jako že tyjo, jestli to má vůbec smysl a jsem k ničemu a vůbec mi to nejde, takže takovýmhle lidem posíláme asi hodně síly, ať to nevzdávají a vždycky si myslím, že se třeba můžou s nějakou radou nebo s otázkama obrátit i na tu naší komunitu nebo klidně i na nás taky rádi třeba poradíme, co je jakoby funkční nebo co pomáhá a kdy to jde taky vymyslet i nějakým jiným způsobem. Jako jde, bohužel, když jako ano, lze poradit, lze pomoct, ale když potom ten člověk, že je teda nějakým způsobem v tom invalidním důchodu a nemá žádnej ten další jako příjem, jo, a nedej bože teda, a velmi často to taky je, bydlí lidi jako fakt sami, tak si ani nemůžou jako z těch příjmů, co mají, i kdyby si chtěli zaplatit jako nad rámec toho příspěvku na péči, jo, něco, tak si to nezaplatí, protože není jako z čeho, jo. A to už je jako podle mě fakt jako zmar na zmary, protože jako práci samozřejmě jako OZP člověk jen tak jako nenajde, ta se prostě ty příležitosti jako neválí na chodníku.
a peníze se už vůbec nikde neválí. A i ten člověk, i kdyby chtěl jako nějakým způsobem žít důstojně, anebo byl zvyklý na nějaký, jako řekněme, standard, třeba předtím, že jo, pracovní standard, protože viděl a teď najednou jako přišel o ten zrak, tak to musí být strašně vyčerpávající. Jo, a opravdu tam už potom se člověk jako nediví nějakým jako psychickým propadům, protože to snad ani jako jinak nejde. Jo, nejde furt jako být jako silnej a říct, jo, to všichni to jako, táme to zvládá, táme ten to zvládnu, ale ono, když jako se to rozebere takhle opravdu na ty maličkosti, který jako stojí ty peníze, tak a ty peníze nejsou, protože není kde je vzít, tak je to neštěstí, no. A jako fakt mě to prostě mrzí, že máme takový, jako známe takový lidi, známe takhle postižené nejen teda zrakově, který fakt jako bojujou o každý jako příspěvek, o každou korunu a o každou jako asistenci, kterou potřebujou, tak aby se cítili aspoň krapek důstojně. Souhlasím, Lindi, teď jsme se tady vlastně dostali od takových našich banálních, jako kdyby stížností vlastně na trošku takový těžší téma, ale myslím si, že je důležitý tohle zmínit, ať už pro posluchače, který jsou z naší komunity, anebo jsou vidící, tak si myslím, že je dobrý tady to téma taky probrat, nebo říct, že prostě ne každý má to štěstí mít prostě to zázemí, tu rodinu, za kterou my jsme obě jako hodně vděční a samozřejmě to nebereme vůbec jako samozřejmost. Takže myslím si, že jsme to dneska probrali zase z trošku jiného soudku, takovýhle frustrace, takže budeme rádi, když nám třeba zase napíšete váš názor, jak to vidíte vy, nebo jak to máte vy, co si o tom myslíte. A budeme se těšit zase u dalšího dílu. Tak děkujeme za pozornost a samozřejmě platí stále jako vždycky, že děkujeme za všechny lajky, děkujeme za podporu, děkujeme za poslech, protože je to pro nás hodně důležité jakákoliv zpětná vazba. A tím, že je dneska poslední školní den, tak přejeme hezký prázdniny, krásnou dovolenou a samozřejmě my s Martinou jedeme bomby takzvaně a uslyšíme se i v červenci a v srpnu, pokud samozřejmě že okolnosti dovolí a já nevím, co by se muselo stát, nebude konec světa a podobně. Takže se budeme těšit zase při červencovém podcastu. Užívejte a pokud byste chtěli něco, co bychom měli takhle probrat a popovídat si o tom, tak nám to pište kamkoliv na všechny naše sociální sítě a budeme se těšit zase u dalšího dílu. Naslyšenou. Mějte se moc krásně, krásné prázdniny a ahoj.